A teď jsem to řekl. Tak let's go, chat. The jungle is calling with the season 2 battle pass. By now. Tak, kupujeme teda battle pass. Dobrý hat. Zajímavý hat. Tak. Projedeme si battle pass, uvidíme. První výplnost se mi odemkla. A ta druhá je teda na... To je jedno, vojenem to začátku. Tak, odemknul se nám teda Naga, který ty skiny teda... Ten skin, to texturování vypadá docela nice. Nevypadá zrovna špatně. Vypadá i docela dost detailně. Nevypadá špatně. To je teda ten další skin, který má teda dobrý zadeček takzvaně. Vypadá to taky zajímavě, docela malá. Má docela malý ruce. Má zároveň, nemá nic na zádech, takže nebude vidět moc přes rohy, takže super, docela malinká. Nový hodinky. Safari, ty nevypadají špatně, ale moje Damaskus hodinky si nechám. Máme tady nový stickery, který vypadá docela pretty nice. Základní věci. Tady vidíme vlastně, že do Modern Warfare vám to dalo čtyřkolku, nebo do Warzone a do Cold War vám to dalo loďku. Máme tady Bullfrog skin, který vypadá hrozně trash. Máme tady další skin. Transport FBI, ten vypadá taky docela smooth, ten se mi líbí, jak je jednoduchý, nevypadá vůbec špatně. Máme tady... Tak, další free zbraň, tak je to ta Fara, takže tu si rovnou vyzkoušíme. Kočete, vole, si ze mě dělají snad prdel do píči, co to kurva je, vole? Co to je? Kamo, můžete mi vysvětlit, kdo tohle dělá? Kamo, pane bože, ty vole, to je... Nechápu. Kokot. Tak, jsem se to nasraný chat. Tak, tady vzal vlastně strajlo vlastně ten dali to do banneru. Tady máme vlastně další skin, který vypadá docela clean, líbí se mi ten tlumič, jak je bílej. A vypadá to docela dobře. Tam to vypadá dobře. Tady je ten finishing move, který si nemůžu ukázat, protože Cold War to nepodporuje. Tady máme na Adlera skin, takzvaně na rybáře z vody, který vyleze, má nějaký zabugovaný vlasy, vypadá nějak divně. Nicméně vypadá to docela dobře, vlasy udělali tak, že vzali černou fixu a udělali tam tečky, vidím, protože tohle je, nevím jestli to je mým, ale já mám textury na max, tak nevím jestli ty detaily. Tady máme další free skin, který nevypadá moc dobře. Tady máme další free skin, který vypadá hrozně, nevím proč ty armor kama tam dávají, když to máme v rámci jako kamos na vodemykání. Wow, tahle MP5 Cold Warovská se mi líbí hodně. Ta se mi líbí hodně, chat, ta vypadá fakt jako bombasticky. Ta se mi líbí hodně, ta se mi jako líbí hodně. Tak, další úplně jako hovnu do tajko, jsem nasranej zase. Tak, tady máme gastýpka, by mě zajímalo, jestli když se nasadíš double masku, tak jestli se to bugne nebo něco. Tak, free výpna. LC10. Vypadá co zajímavě. Já se jenom kouknu, kolik to... Tak to ne, sorry chat, to kupovat nebudu. To stojí moc, to kupovat nebudu. Tak, far skin, klasika, hroznej. Skin na meka, úplně k prdu, protože máme z minulý sezony. Na autíčko skin, a nebo na SUVčko. Tam to vypadá v pohodě. Zase další rybář, akorát v černém provedení. Tady potom máme 1911, jestli se nepletu z Cold Waru, tam to vypadá jak James Bond skin, Midnight. Midnight skin už máme v rámci Fala, jestli se nepletu, a CR-ka. Jo. Zlatý CR-ko, černo-zlatý a to. Tady máme nějaký bundle, mixtape nemůžu pouštět, protože DMCA, takže bohužel nemůžu. Tady máme DMR-14, který ten skin vypadá úplně extrémně hrozně, nebo možná tohle je hezká maličkost, ale jinak se mi to moc nelíbí. Kámo,
jako, tam jsou jako sfetovaný v tom Activisionu. To vole jako, co to kurva má být? To jako vole si jako dělají srandu? Já se fakt nasadu, chat. Tohle... Že to dáme challenge, vole, že se... budeš běhat po Varzuna. Chytám motýla, jej, chytám motýla, jej, vole. Budeš... Ty, oh, tak, máme tady další skin, který vypadá ale hot, ta se mi líbí. Miluji zrsky, asi nebarvená, protože... Ne, ona je vlastně... Mám pocit, že zřetová normálně, je no. Je teda hustý, že má ten opasek, má druhý opasek... Ne, ona má ten belt, který nemá moc utažený, má dobrý zadek, ale má tam granáty, takhle ruší na kroužku, který si myslím, že kdyby běžela, tak se možná utrhnou, ale OK. Ale vypadá to nice, ty cigaretky, jak tam má. Vypadá to jako nice. Tady máme další skin, no tak tohle teda je teda hodně palba, to si myslím, že budou používat partizáni. Tohle, tenhle skin, Dragon Idol je fakt super, líbí se mi ta tematika s těma čínskýma znakama, s těma drakama a takhle. Už mám objednanou Harley Quinn a zároveň se mi líbí tohle, že to vypadá, kdyby to mělo dvě oči, ale nemá to dvě oči, to zase já vidím jenom já. A ten zip, ten kuženej zásobník je taky zajímavý, vypadá to hodně nice. Nicméně já jsem nakonec sehral Harley Quinn ten procák za 19 000, takže si to připlatím, no. Trošku dražší, ale to. Kubikovská, jasný, chápu, rozumím. Fixuju. No, docela dobrý skin, ten se mi líbí, takový hodně čistý, nesvítí, není moc vidět. Další skin, taky rybář, nebo skautík. Kámo, hulej. Musej hulit v tom Activisionu, tohle není normální. Tohle neudělá normální vývojář do FPS hry, aby tímto mířili hráči. Či to prostě ne. Tohle není realistický, tohle není reální, tohle se mi jenom snad zdá, co s těma retajklama do prdele dělají. Když už něco dělám, dělám to kurva pořádně, pane bože. Tak tohle jsou nejhorší hodinky, co v té hře jsou snad. OK. Tohle se mi nelíbí. Tak, tady máme další skin. Zase na Auga tentokrát. Tam se mi líbí ten zásobník. Není to špatný, ale jinak to vypadá nic moc. Tak, tady máme takzvaně lovec slonů asi, má baťok, takže bude víc vidět dozadu, takže nic moc. Zadeček má úplně perfektní, vidíte tu křivku úplně, což je super, jinak helma, leopardí, tematický šátek přes hlavu, potím růžová, jasný, chápu, helma jak z helikoptéry, protože asi v helikoptéře lítá často, tohle vypadá na Grau, jestli se nepletu skin, ten skin vypadá taky super, ten skin vypadá hodně super, líbí se mi ta samurajská tematika, vidím je tam ten strom a ty listíky, jak tam lítají. Ten zásobník je super pozlacený, tohle vypadá hodně nice, če? Tohle vypadá hodně nice. Tady máme uřezanou malou brokovnici, kterou jsme mohli loutit, ta vypadá taky super. Takový malej zabijáček. Jasný partizán, klasický skin, který vypadá docela dobře. Krik, sorry. Říkám to celou dobu, zajímá mě, co dělá, jak to opravdu Activision děláme hitmarky, true. Tak a tady máme skin na kolvorovský AKčko, který vypadá extrémně hrozně, protože tohle banán, že jo, asi typu. Dál M16, kolvorovská, taky hrozný, protože tenhle skin už tam máme, to je v těch kamech, co se odemykáte. Co to kurva je? To je jako brouk. Dobrý, takže můžete střílet broukem a už se nad něj nebudu pozostovat. Tak, skin na Pellington. Který se mě překvapivě líbí s těma izolepama. Jako, není to špatný, zajímavý, ale zajímalo by mě, jakoby, jestli se mu ta zbraň rozpadla a on to potom slepil, nebo jakoby kvůli držení. Asi kvůli držení, aby mu to neklouzalo třeba z rukavic nebo tak, typu. Tak, nová song skin, ten vypadá jako taky super decela, vypadá taky smut, když ty oči jsou teda jako kdyby jí někdo snědl čínskou polívku, takže tak.
Tady vidíme teda reaktivní nebo radioaktivní ten skin, který bzučí. A hejbe se to. Wow. Wow. Ten actually. Wow. OK. To vypadá pogres. A to bude na Kriga. Jestli se nepletu, tak je to Krieg, ne? Nebo to je ta nová zbrančet? To se mi líbí. To se mi fakt jako hodně líbí. To je top, to je top, to je top. To vypadá fakt pogres jak svině. To vypadá pogres jak svině. Teď přemýšlím, jestli to je Krieg, anebo jestli to nový. Ta nová, no. Máš pravdu. Ou, můžeme mít tam kobru. Nová fara, no. Tak, ten emblem se mi líbí, actually, je fakt dobrý, ten se mi líbí. Tak, tady máme teda skin na Nagu. Ty vole, ten je creepy jak svině a je uhubený jak něco. Ty vole, to já potkám kámo ve tmě, kdy tam bude klečet z CRky nebo z Meky, jak se asi posedu čet. Prá fakt dobře. Zajímavý, že má ruční granáty, které nejsou ve hře. Jsou zajímavý. To jsou ruční granáty z druhé světové, jestli se nepletu. Takový ty ručně dělaný, nebo to máte to dřevo a to ono, takže docela zajímavý skin, docela hubenej, docela malý chlap, takže docela dobrý, líbí se mi, jak tady má ty hodinky, docela zajímavý. Tady máme skin ještě na to nový SMGčko, který je úplně extrémně hrozný, vypadá to, jak kdyby to mělo na sobě plíseň, možná to tak mysleli. A tady dostáváme skin úplně, který vypadá úplně k ničemu asi. Tak. Life event. Chat, life event! Nebo jakoby, je to life event! What? OK, koukneme na to z dálky nejdřív. Takže ta je hodně obrovská. Vidíme tady lano jedno. Tady vidíme druhou část. Ale na to nejde jít. Je tam jenom jedno lano na celou louť. OK, co jsem to udělal? Zombie LNs, loot to access card. Teď jsem jí sebral, mám jí. Počkej, jo a tady, jo, už to vidím. Já se nám potřebuji nějak dostat chat. To musím dát. Let's go! Všechno! To je všechno! Calling cards, OK. To jako celý. To mě jako chcete... Takže supply drop, když zabije zombíky. To je všechno! Okay, tak let's go. Děkuju chat k podpoře. Čus Dave, dobré ráno. Jsme čete, stream bude nějak odpoledne. Já vůbec nevím, co tady mám za buildy teda. Ty kráso, můžu se ještě editnout, můžu.
snad to stínu. Já vůbec ty já jsem to fakt nehrál, já jsem Cold War nehrál hodně dlouho. OK. Welcome back, strike team. Let's go get him. Okay, whatever. Weaver, I've lost contact with the research team at a specimen analyzer station. Defense, okay. Tohle jsou ty krystaly, jo. Tohle ty stejné, co jsou v tom klasiky. We'll report in when we reach the site. Já jsem jako hodně dávno jsem hrál teda zombíky. Jestli v tom budou lama, protože jsem to pak dlouho nehrál. Se nedivte. Já mám něco defendí, ne, čec? Jo, mám defendí něco a u to nejsem, že jo, jako obvykle. OK, esence. Ale to je 550, jako to mám běžec? Či? Plus mate. Okay. It'll do for right now. Yeah. Přemýšlím, jestli já mám jakoby být tady, anebo jestli mám jít na defend, ale typu už je ten defend teda asi typu, hej, čet. Myslím, že tady ještě proběhnu tuhle lokaci. Infected threat removed. Takže to tady má, ne, to je ta sniperka, tak to nic. Ale podležíme k tomu defend. Běžím teda rovnou asi. Už mám liže, takový motorový. OK. Jo, to damage do vehiklu, když se razíte. Jo, to je ten malý boss. Multiple EKIA. Okay, to ten trial, to nic. Your team has been eliminated. Looks like they were preparing a specimen for processing. We'll complete the scan. Take the specimen to the analyzer. Once placed, genetic data will begin transmitting. That's not good. Not good at all. Okay, it's 10 minutes of the time, though. I think it's sending out a signal. Oh, yeah, oh, yeah. Mě jenom zajímá, co to dává jakoby za odměny, že? To nějak jako zombíky nějak nehrajou. Jako baví mě, jako nejde to špatný, jsou to asi jako
druhý nejlepší zombíci, jako co jsou v rámci Call of Duty, ale nevím. No, 40 sekund. This is what I do. No. Tak, no to, to ví, co to udělalo teda. Upload complete. Dr. Gray, can you confirm? All genetic data collected. Our lab boys will appreciate it. Anomálie, okej. Jo, zase měl si pustit předtím chat. No, whatever asi už. Dobré ráno, dobré ráno. Scrap, no vůbec nemám scrap, ok. Ok. Jo, to je, jo, ok. Jo, tak on vyšel, vyšla nová season, tak jsem to chtěl zkusit, že? Takže, takže asi tak, no. Řeším, jako asi, asi teda to, no. Asi tohle teda. Golova. Takže to teleport docela v rámci těch tří lokací, jestli se nepletu.
A musíš tam dělat nějaký ty questy a za to teda dostáš odměny jak do Warzone, tak to. Jinak ve Warzone teda skoro žádné změny nejsou. Což mě teda hrozně zklamal chat. No ty zombíci asi mě budou bavit, jako, to asi jo, ale v rámci jako těch Cold Warů, tak jako... Strike team en route for rover escort. OK. Jo, ono asi do této lokace se mají form, když mají asi lepší zbraně, typu. Oho, mě mi tady nebreč. Just another bad guy to me. OK, tady mi do escortu, tady ještě nějaká zbraň. Ta AKčko dvojkový. Úplně jako nepotřebu. Tady je další ten, jo, to jsou tyhle. Jo, ono to jde zničit, aha. Jo, ale ne vždycky. Okay. Jo, a ono musí střílit do toho jádra, aby se dalo větší damage. Či někam se partnul. Takže ty použijí tady kolik to ještě jakoby náboj a tak dále a vlastně potom přicházíš skrze to nahýle úplně na hovno teď skrze ty portály prostě do těch nových map a vždycky se tam máš jakoby na kde nejvíc věcí, že jo. To teda chápu, jakoby správně. That's all, asi teda jako. Klasický zombíce no, jako je to jako nová feature zase, musíme to brát jako v potaz. Ale ve finále jako nevím no. To proto stejný dokola, kvůli tomu ty zombíky nedokážu prostě hrát no, protože mi to přijde. Proto stejný dokola a je to občas prostě nudanou. Jako jsou to dobrý zombíci určitě, ale čekal jsem, že teda do Warzone zaprsou lépe. Mě tam přidávají teda nový věci. Ten nová zbraň teda vypadá hodně dobře. Myslím si, že bude neskutečně OP. Ale uvidíme. Uvidíme, třeba se to ještě nechávají pro ten první rok vlastně toho výročí, to je taky možný. Tam je dost velká šance, že máte pravdu chat. Jak jsem čekal něco, prostě čekal jsem něco asi něco víc, no v rámci mapy, v rámci těch skinů. V tom battle passu doslova jako pro mě fakt jako nic není a nevypadá to ani moc hezky. Prdele, vole. Just tak, no. Zničení Verlansk na výročí určil, to je možný, jo. To je možný, čus, Pavel. Kdybych si zahrál možná mouťák v rámci Cold Waru. Zkoušel nový mapy. Že Modern Warfare teda už je teda dead úplně v rámci updateu.
Takže... Okej, tady je zase nějaký otazník. Jo, jasně, tady si koupu perky, to asi kašlu zatím. No, tady je zase ten loot. Super. Uvidíme na tom escortu. These recon rovers are critical to our research. We rely on the data it transmits to our dimension. Escort the rover while it scans for a potential breach. No to ten malej robot jsme viděli z traileru teda. Boom, you're finished. Ui. Sobě opičku. Chudá kopička, ty krása, hej, čec. Ale to za kopet dal úplně nová damage. Nějakýho moda, který mi jenom přepne Cold War, prosím. Že hrajeme teď Cold War zombíky, tak abych měl správnou kategorii, prosím, děkuju. Rosemary, jestli tě můžu poprosit. To musím být vlastně. Kňápu, kňápu. Tak, to asi moda nemám, ok. Well
dělá, vole. Ty baví vás to o tom trochu. Sraje, že? Ty si proběhnul aspoň, mě to docela zajímá. Zase kámo, ty vole, kliknu na něco, zase jsem prostě kliknul nechtě do prdela. Kde mám ty vole? Jo, ale já chci ten upgrade. Mě mi tady nebreč. Ámo, jo, to jde. Jo, ale já si ne, nemám. Mission, jo, co tady, jo, tady. Hrál jsem včera s Alkanem, no, hrál jsem včera s Alkanem. Se dá si portnout teda. Se dá portnout. Se na nemám cash. Jenom musím řešit a uvidíme. Jo, no, se zanese do další lokace. A potom si mi dáme mu utěláče Cold Waru na experimentovou zbraně a potom se dáme odporné bartonky. Je půl osmi, viděl bych to nejpozději do desíti. Potom na chvilku půjdu prospat ruka, teda OK. Jdeme pa vlastně z Dirty Bomb. Jsme teda asi u bunkru, co vidím tu lokaci, prvně jsem teď zahlednul. Okay. Weaver, Requiem Disruptor Satellite in position. Ready to tether Apex HVT. We're on it, Carver.
Uplink terminal should be just ahead. Frag the zombie! Krásný soldat, ok. Ok. Oj. Yikes. Do prdele, co to kurva je? Asi proč padají ty raketomety. Jsem taky čekal víc dádo, neboj. Jsem čekal hodost víc, hej dádíku. Ale tady je to zkumavka, jo. Samuele, ale... That's it for you, buddy. Tohle, no, to je jedno, budu se piknout. Ta lepší zbraň? Protože tohle si jinak mám dvojky, mám teda vylepšenou. Je to dál, to nechce. One less screamer. Co je nové Warzone? Absolutně nic. fakt, je tam ta loď, v té lodi je event, kde jsem vlastně to splnil. Zabiješ 40 zombů, vložíš tam kartu, dostaneš loot a můžeš to furt opakovat. To je celý, zbraně nic moc. A tak nějak no, já nevím no, mě to jako zklamalo, mě to bohužel dost hodně. Takže asi tak no. Tak jela. Nový skin a takhle, hle, se zmu fara, protože, no počkej ale. Je sračka, ale na náboje, to je jedno asi. Tady mám eliminate. Requiem satellite will bring an apex threat into our reality. Vozíčka mám pocit, že je free. Měl by být, Ardo. Down.
není žádná som, ale... Nová mapa není žádná. Je to bída, o. Zatím čo, ne, zatím čo, čau. Díky, že jste debil. Díkuji, lol. Kolik dává damage? Jajc. Nová zbraně OP, ta Fara je OP, tu jsem hrál, Fara je OP, ta jako je. Ale o to SMGčko jsme se ještě nevyzkoušeli, že jo, protože bych si musel koupit Battle Pass, což se mi moc nechce. Prtěla, vole. Ničeho pláty. Moc dobrý. To nedám. To asi mám dát, vole. Do not let it escape. Finish it off. To asi mám... Target reacquired. Jsi těžký jak kokot, čes. Děkuju Dendo za 3, děkuju. Denda potržítko 350 se stal Godgamerem, Davska pok. Děkuju. Ty zombici mě baví, ale jsou těžký jak svině to na singlu. Dupíči psi, kurva. Nevím, že jsem mu brouknul. Jo. Zase. It's on the move. It's leaving an energy trail. Kusek, dobré ráno. Krásné dobré ráno. Jo, baví mě to. Tenhle mod je super teda, ale nejsou to varzonky, není to moje meta, chat.
tohle je super, sednout se čtyřma friendama a kalit tohle. A říkám, já jsem kurva Warzone tryharder, vole. Ježiš, zase téma, ty vole. Prdělo. Execution strike team, grab the residual ethereum. You've earned it. Tam bylo to mranče, to druhá. Tak nic. Tak, je tady někde auto? Je, no. Tady ještě nějaký? Jo, tady je ten launchpad. Pohledám, jestli tady v těch brázích něco není. Ty triály asi prostě dělat nebudu, protože mi přijde úplně zbytečný. A nevím, co je tohle. To asi taky triál, ne? Či? Play message. We really need backup. If we don't make it, you fucking Avenger, just kill them. Okay. Those okay. Strike team. Settle the score. Okay. What? Okay. Co to do píči je? Co? Ježíš, to je zase on? Ne, to úplně nic jinýho. Kurva jebe. Zabij tohle, dobrý ten mrtvý. Píčo, je to solo, je to hardcore jako kot. Jo, to je zase tenhle. Novej, co je v podvoru. Jaj. Já trefil, že jo. Ty vole. Já už bouchá, to se splitne. Budou se zabít tyhle dva damenty. Good kill. Nice, fialová. Good job. Ahoj Clarko, ahoj Clarko. Tak a tady někde bylo, ne tady je, a sedmu to auto, ten už 500 tisícovku. Dobré ráno, díky, ahoj. Zdravím chat, hele, dobře, jsem stál teda brzo hodně, ale dobře, ne. Co musím koupit? Armory. Že let's go. Dobré ráno, takhle, ahoj.
No, tak tohle fightit už nechci, to fakt ne. Ještě nic se nedá vyloutit. Právě jsme vzali úplně všechno. Tak, kolegové. Co je čtvrtá lokace? Aha, takže ty se tam točíš mezi těma lokacema. A takhle furt dokola. Jo, budu, budeš mít propojení z Warzone, přesně tak. Je jedno, jestli hraješ Modern Warfare, jestli hraješ Cold War, nebo jestli hraješ Warzone, že má jeden účet. Contact with one of my Ethereum harvesters. Requesting strike team investigate. Copy that. Strike team inbound to their last known location. Bez někoho, pojde. Ty, já jsem si neudělal ty armory. Teď asi skapu čec, a to je jedno. Nejrychlejší úplně. No tak, to není dobrý. Ne. Oni přidají RS... Nechápu, co myslíš? Jsem mrtvý čet. Silně nedávám.
One less screamer. Když tam bylo 45 lidí, nemělo si kde padat, keď si umřel a teraz 90 mor, veď to jich tam bude jako švábušie. Čekej, keď tam bylo 94, nemělo si kde padat. Ahoj, Rolexe. Jo, ty myslíš ten mod. Harvester team is KIA. You'll need to complete the extraction run. I only hope your team proves less fragile than my own. Find and return the Aetherium canisters to the extraction rocket. To se nehoda učet, už teď. Low quality Aetherium is worth it. Samozřejmě. Jo, chápu. No, ona už je, Krulexi. Ona už je. Už je nová sezóna, už jdem.